Teď vypadám asi trošku jako uchyl. Čau, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. V našem českém make-up trhu se objevila jedna novinka. A to sice nové řasy od Not So Funny Annie. Aneška rozšířila svoje asi produkty kosmetické a tak o umělé řasy, ale které nejsou vlastně umělý. Jsou 100% přírodní, jsou 100% rozložitelný. Jsou to řasy tvořené z rostlinných vláken a vlastně ten proužek, na kterém jsou myslím z bavlny. A nechala udělat samozřejmě 3 typy, protože si myslím, že to je taková ta svatá trojice je úplně ideální, kdy vlastně máte něco jemného, pak takový zlatý střed a výrazný. A má tady Fairy, Angel a Lover. A vlastně jediná plastová věc, která vlastně tady je, je pouze tady to, abyste to viděli. Mně se ty řasy strašně líbí, protože já miluju, když jsou ty řasy nepravidelný, takový jakoby rádobě rozcuchaný, ne takový ten dokonalej vějíř, to já úplně dvakrát nemusím. Tyhle ty řasy Angel jsou unikátní v tom, že je vlastně, jsou to vlastně trsovky, jsou to větší kusy trsovky, takže si je můžete lepit dle svýho a vypadá to fakt dobře. Já jsem upřímně si to předtím vůbec nevšimla, protože fakt jako blbě vidím, tak jsem se říkala, no to je asi jako průhledný, ale no jasně, hele. To jsou trsovky. Ale je to škoda, kdyby byly v celku, jako celkový, tak by to bylo super, protože ty trsovky, co si budeme, ty jsou za mě, jsou hůř lepitelný než vlastně v tom celku. Což neříkám, že to je špatně, ale kdyby byly prostě jako v celku, tak by to bylo fakt úplně eňoňuňo. Použiju teď jako tady Fairy, který mě taky hodně zaujaly, že jsou jemný. A ty řasy tam jsou vlastně po různu střižený. A vypadají fakt jako zajímavě, takže no, uvidíme. Jako holka, kam chodíš na ty nápady, to by mě fakt zajímalo. Nejdou dolů. Nejdou. Bojím, to nechci roztrhnout. Já se teďko namaluju linku, protože já nedokážu mít prostě nalepený umělý řasy bez linky. Mně to přijde strašně divný. Jak je tam ten černý proužek a prostě ne, nemůžu. No, něco jsem na ty oči ohodila a teďko použiju lepidlo, který je naprosto neskutečný a upřímně kam se hrabe duo. Tady to stojí tak do stovky. Ten proužek je hodně teda měkký, že s ním ani, jakože on se nemusíte snažit ho ohybat do podkovy, aby právě vám tak zůstal, protože některé proužky od některých řas právě ty proužky bývají silný a pevný, takže je musíte hodně ohybat, aby se vám právě, aby vám dobře sedly na oko a aby tam to lepení vlastně bylo snažší, když to tady je to úplně jako pohoda. Počkejte se vždycky, než to lepidlo trošičku zaschne, tak je jako malinko, tak na půl. Protože dokud je fakt jako hodně vlhký, tak úplně jako se to nepřichytí na to oko a spíš vám se to jakoby odpinkne a teď si někde uděláte flake tím lepidlem, ale když už to jakoby napůl uschlí, tak tím spíš lépe sedne na to víčko, přilepí se a bude držet. Tyjo, tak ty řasy jsou hodně jemný, opravdu hodně jemný. Prodlouží to oko, prodlouží hezky ty řasy, ale jsou tak jemný, že si myslím, že i ty vy z vás, co nejste na řasy úplně jako zvyklí a když už si budete chtít nějaký pořídit a chcete, aby byly vlastně fakt dopřirozená, tak jako tyhle ty jsou naprostá pecka. Jsou strašně krásný. Jsou spíš na takový to jemnější líčení. Když budete dělat třeba kouřovky a budete to chtít těmi řasy potrhnout, tak bych spíš volila buď to Lover, anebo ty trsovky Angel. Jemňouký, zdůrazněj ten pohled, ale furt to není takový to boom, hele, výrazný oči, což by pro někoho, kdo není na řasy úplně zvyklý, by to pro ní mohlo být trošičku jako šokující, ale tyhle ty řasy, to je pecka. A přesně jak jsem říkala, jak mám ráda to, že ty řasy nejsou střižený vlastně do jednoho stejného vějíře, vlastně do stejné délky, tak tady to tak není a působí to přirozeně jako. Tak já ty svoje takhle nabarvím, aby tam nebyly tolik nápadný, protože jak jsou ty umělý řasy černý a ty moje jsou prostě hnědý, tak je to vidět. Najednou prostě jsou světlejší oproti tomu a tyjo, ty jsou lehký. Tyjo, ty jsou tak lehonký, to není ani možný. Nevnímám je a jak jsou jemný, tak je ani tolik jako tady nevidím. Tak tohle to je bomba. Musím říct, že tady ty řasy mě fakt překvapily. Jsou skvělý. Strašně oceňuju, že ten proužek je tenolinký, protože kolikrát ty proužky fakt bývají silný, že musíte udělat i silnější linku.
jako ty řasy ani ze zhora prostě nejsou poznat, že tam jsou. Fakt to působí hrozně moc přirozeně, vypadá to krásně. Já jsem fakt nadšená, vypadá to nádherně, Aneško, gratuluju k dalšímu produktu, je to pecka. Ale já teďko prostě neodolám a musím zkusit další. A teďko vyzkouším Angel, což jsou vlastně ty trsovky, což je pro mě docela výzva, tak uvidíme, jak si s tím sama poperu. Protože vypadá jako krásně, hrozně se mi to líbí, ale uvidíme, no, protože já tady toto jednotlivý lepení já prostě nemám ráda. Potřebuju pinzetu. Nutně. Tohle bez pinzety nedám. Tady si dávejte veliký bacha, až to budete sundovat, protože jak je tam ten krátký proužek, tak byste si to mohli roztrhnout. Takže fakt opatrně bříškem prstu a tahat. Nespěchejte na to, pokud si ty řasy nechcete zničit. Já doufám, že ten výsledek bude stát za to, když je s ním takový sraní. To je hrozný. Bože! Jsem měla na pinzetě lepidlo. Tyhle, jedno oko nalepený, druhý zbývá. Moc mi do toho upřímně teda nechce. Já jsem předtím začala na vnější straně, tak teď to zkusím vzít od té vnitřní a uvidíme, jak to dopadne. To jsem se měla dělat na začátku, no. A tady mám zrovna jako dlouhé, takže to se mi úplně jako nepovedlo teda. No, třeba si tady ty řasy ještě oblíbím, hele. Tak řasy jsou nalepený a musím říct, že jsem překvapená, protože a když jsem vlastně zjistila, jak na to, protože jak já si prostě nelepím ty trsovky, tak jsem vlastně neměla ten svůj způsob nebo prostě praxi v tom lepení. A možná jsem je neměla ráda, protože jsem je lepila špatně a že jsem je lepila právě od nějšího koutku do středu, což je špatně. Fakt mě překvapilo, jako, že to šlo snadno, no. Ale jako prostě musela jsem si přijít na to, jak to dělat. Takže prostě vás nedělejte to tak, jak jsem to dělala na tom levém oku, ale dělejte to prostě o tom vnitřního koutku směrem ven. Řasy jsou opět velmi lehonké na těch očích, jsou úplně v pohodě, takže za sebe opět tady ty můžu doporučit. Tak a já jdu teď na ty poslední, což jsou Lover. A jsou tedy velmi výrazné. Co ty jsou jemňonký. Jo, u těch předchozích jsem si to vůbec nevšimla. A teď, jak na ně sám, tak je to úplně... Je cítit, že to je úplně jiný materiál, než jsem zvykla. Bojím se, abych to nepřetrhala. Tjo, nebo nevytrhala ven, jak to chci stáhnout. Tak, dobrý. Ty krása. A já jsem právě hrozně na ty doteky lidi. Jako já jsem hrozně na ty příjemné věci. A jako tohleto... Teď vypadám asi trošku jako uchyl. Teď budeme muset taky asi zkracovat. Budeme teda, já budu muset. Ne, vy, budeme. Já jsem zvyklá mluvit prostě v tom množním, to už je prostě jako ten maminkovský pošahnej mozek, že jo. Tyhle ty řasy nebudou pro každýho. To ne, protože oni jsou celkem výrazný, jsou hustý a jsou taky jako dost rozčepířený, což by se ne každému mohlo líbit. To, ale ty se tak strašně snadno nanáší, to není možný, to jo. Něk jsou lehonký a vlastně ten pásek, že jo, to je tak krásně pružný. A nečekala jsem, že takovýhle řasy budou takový lehonký, to jo. Já jsem v šoku, jako já už mám za sebou plno řas. Prošly mi jich jako rukou celkem dost. Mám několik favoritů samozřejmě. Ale jako nikdy jsem neměla v ruce něco takhle jemného. Úplně, jako na první pohled to je takový těžkopádný, ale jako držím to tady v ruce a úplně téměř ty řasy úplně jako necítím a na oku to je neskutečný, je neskutečný, fakt jsem z toho úplně v šoku. Tak tady na těch je vidět, samozřejmě jsou umělý, jakože máte nalepený, ale jsou krásný, jsou hodně hustý teda. Jak můžete vidět, ale jako musím říct, že na tom oku nejsou téměř cítit. Jako jasně, cítíte, prostě furt tam máte něco nalepeného. Ale já jsem byla prostě zvyklá, že prostě cítím řasy a vždycky jsem každému říká, hele, to prostě si zvykneš a pak už to nebudeš vnímat, ale tady to nebudete vnímat už od začátku. Já jenom tleskám. Tak jo, přátelé, dospěli jsme k úspěšnému konci. Já musím říct, že jsem z těch řas fakt jako nadšená, vypadají skvěle. To, z čeho jsou vyrobený, je úplně něco neuvěřitelného. Aneško, já ti prostě skládám poklonu, protože vymyslet něco takového, vůbec by mě ani nenapadlo, že umělý řasy se dají vytvořit tak, aby prostě byly 100% rozložitelný, aby byly ekologicky, něco
wow, prostě já jsem úplně z toho vyřízená. Strašně chválím, že tady máte na výběr ze tří druhů. A jako musím vyzdvihnout ty fairy, protože ty jsou neskutečný. Ty jsou tak úplně jemňonký na těch očích. Takže i ty, co nejsou zvyklí na řasy, tak pro ně to nebude tak velký šok jako běžně. Protože ty na těch řasách, na těch očích nejsou jakoby úplně téměř poznat, že by to byly umělý. Není to takový bum, mám umělý řasy prostě. Ale je to takový jemný, něžný. Znám holku, znala jsem holčinu, která měla takhle normálně dlouhý řasy svoje vlastní. Těch Angel jsem se trošičku bála, protože jak jsem říkala, tak jako na ty trasovky moc nejsem, ale jako tady ty mě překvapily. A třeba potom, co jsem zjistila, že, jako, že jsem tady tu první oko nenášla fakt jako špatně. Na to, jak já jsem byla takovou skeptická k tomu, tak jako musím říct, že to bylo jednoduchý. A tenhle ten typ lover jsou fakt jako výrazný, jsou výborný. Je to takový ten můj styl, ale nemyslel si, že budu nosit každý den, to ne, spíš si asi myslím, že budu víc nosit ty fairy, protože jako ty jsou úplně, ty mě fakt jako dostaly. Dejte mi určitě vidět dolů do komentářů, co si myslíte o tady těch řasách, které se vám líbily nejvíc, které na vás nejvíc působily a kdybyste si je měli koupit nebo si je chcete koupit, tak který si koupíte, to by mě teda hodně zajímalo. Tak jo, mějte se moc krásně a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.